Jo, tak tady vás zdravím při dalším videu. Byl bych jsem rád za like a opět dneska jdeme naproti kamarádu. A jdeme byl bych se rád, kdybyste dali měla odběr a němu тут v komentářích mám jeho nick jak na YouTube. Jeho na YouTube, takže. Znáš Alex? No. Že já Já tam vlastně teď mám tak keď už je tady napríklad něco. A co je to je? Ej, boss! čo to mám nevím, no. Co Asi tak to vypadá. Čekaj, knife? To je. Ne. No. Ej. Dneska vyjde stream mají, jak se to volá, na TikTok. Dergam potom. Všetko máte tot v komentáři. Neznáš ho mobilový hráč. Myslím na tebe. Myslím na tebe neříkám prostě. To nedává smysl, hej. Ne. To upodaj. Až. Ne. Já to čekám, ne. Čekám, že on to vyhráčil. Nevím, či ho úplně počujete se z mikrofonu, ale... Ale mohli byste ho počít, lebo já docela na snerfram. Napište do komentářů, či byste měl dát Skullbase. Do Fortnite mu robit Skullbase. Ne. Já si dělala headu. Hej, počkej. Ne, nejde s tím. Zajtra tež bude probíhat stream na TikToku, nezapomeňte Derga, že tu máte opisku. Já jsem ti mohla na headu, když byl handtagem. Aj. Ale... Hej, on mě tahal 3krát svým trápným nožíkem. Ne, že trápným, ale s tím novským nožíkem mě dal 3krát. Je to... Aby se nerekl. Pojď. Kde jsi? Měl jsem si dát sniperáčík, měl jsem sniper, mám to na nějaký. Ne, to byl čistý. Počkej, jumpet. Napište do komentářů, co vám Minecraftové video líbilo. Já vím, že nikdo skoro z vás nehraje Minecraft, ale vyzkoušel jsem to, s čím to pomůže. Tak to tu polebo. To... Ne. Pomeň.
Čekaj, ja mu tu napíšu, neviem, či mňa počuje. Poď. Čekaj. Čím ideme zase moje najlepší mapě hrát. Nesmíte si, že to je moje najlepší mapa, ale tak napíšte víc do komentářů, jaká je vaša najlepší mapa. Toto je moja najlepší postoje. No. Tady to dám stopma. Ej, toto se mi nelúbí. Toto vypadá jako kolo na vyhrať. Ej, to jako má trochu. Zkusím dát no-scope, já to umím, ale musím být rozehraný, já jsem se ani nerozehrává před kolem nic. Ej, Ne. Nevadí. No, vadí. Ne, to byla čistá hra. Proto to máme nerad tuto mapu. Tak. A počkej, dáme na oskop. To. To je. Rychlo nos. Co je? Tak toto není dobré, je to na remis. No to nemůže být, to musí. Počkej, já mám plán, bude podle mě tímto bokom, nebo jde takto rovně a tady. Ej, já to natáčel. Ne! Ty máš, jak? A. Dvě. To nedokázal soustředit. Čekaj. Taky nedáme dvojky, no nic. Čekaj, což toto video asi dělá neskoro, ale tak já ho to ani nechci moc stříhat, nebo nechci vydávat až o 11 večer, hej. To je takový dobrý den na to, ale toto co nezdar ready. Toto se napísal Twain.
Ne, mobilový. Která se dál nebyla, takže to pohodě. Další šutice, teď koukám na toho jednoho leva, tak určitě. Keď bude trvopet, tak to bude dobré a keď nebudeme. Ne, to je plamenomet! No. Já jdu po ní, akorát já jsem viděl, že jak to budu robit. Neviděl jsem, že má takovou shotgunu a... Nahněvám na hej. Dobre, takto. Spám. Tak to co smyslo. No takže... Jako na spánu, tak nebudu. Prostě ještě mi koupit počítač za 2 eura. Stemu. Máš, ty máš hrozné grafiky, ale aspoň si na počítači. Alebo na mikrovlnke. Mikrovlnka je lepší na hraní. Jožko, nerob zle mi, nerob mi zle. Ale auto sú oni... Hej, ale Boris to sú... Počuj. Potom mi ho pošli na Instagram. No si to nemám. Ale bude s tým nožikem. Prostě on mě nachtuje a potom mi dá s nožikem. Aby nebyl za spameráko. To, že není spamování. To já se ho nachytuju. Ne, nevíš koupit Wi-Fi za 300 GB. To jsou. Já chci tleskat, lebo je skoro už 9 hodin. Susedí hampinkají. No, mi to vás písal, jak se naučím překladit. Vyjde to asi klid. Yeah! Potom mám všetko na mého YouTube kanálu, to vám do popisku. Všetko vám budu dávat do popisku a můj TikTok účet. Můžete se koukat, a zajtra bude stream na skoro streamu. Ale koukaj na toho jarabáša s mobilem. Podle by ho Ježíšek nějak pokrstil. Ono vidí, co je nepokrstený. Od Ježíška. Co, ale nevíš? Příklad teda bude celkový příklad, že prostě... Že se... Ale Boris s tím lukem, já mu... Juliána. Pialujáno.
Já si dám na ty najvícko. Vidím, že jsem ubral do 4. Hej, to nebyl dobrý nápad. Konečně Má už 4, no tak píka. Něco se laguje. Kdo na prvém City? Já jsem na posledném. Úplný tryhard. Je toto tak, toto byl dobrý headshot. Yes. Napište do komentářů, co je lepší, buď tento nožík, pojďte, tento kanabitka, alebo balisong. Balistion. Albo to mi napiš v komentáři, co si má dát za recept první, tak ten vyberu. Tak jo. Je posledné kolo proti sobě a bude konec. Ne, to se neměl dávat tady na výšku, můžeš, můžeš, to jsem dobře vybral? to mapa je, že bez No já už kapínám, že jsem preskočil mapu. Ale... Yes. Tuk tuk. Pero quiero tu strike. Jordan. Jdeme na mi ze snipu. Já mám tak nevím, Kazím. Ču nahodím svůj tryhard. no. Ano, skop. Co má být? Chci dáme další noskop. Čeká dáme noskop. No tak to nedám noskop, ale mohl. Já jdu robit noskop. Ale já to nevím, já to vím, ale nevím. Já.
Dawaj! To víš, jak bylo těsné? Tak ale to bylo 100%, keď si v také výšky dal heru. Čekáš to jedno. To jo. Já už jsem se to začal učit. Tak to. Já se nevím trefit do toho znovu s kopákem. Čekaj. Let's go, vědět pak. Co to čuje? Co to je? Jo! To možná dám. No scope! Dobre, záprim si papier, nebylo. Do 4 sekund. Dobre, určitě. Yeah. Dobre, dúfam, či sa mi video toto, lebo A já tež doufám. pri ktorém jsem iba vyhrával já, ale další videa zatím. Je to celá za... Tak... Tak... A víš, že já o to video. Tak to nás... Čaute, čaute.